Slatina na Chrudimsku při manipulačním posunu vykolejila vlaková souprava. Z ní spadl přímo pod kola nákladního vagónu 53-letý posunovač. Ten bohužel těžkým zraněním v nemocnici podlehl. Nehoda se přitom vůbec nemusela stát, posunovač dělal podle drážní inspekce vše, co měl, nepočítal ale s vykolejením soupravy. Kdo za jeho smrt může, teď musí zjistit policisté. Na 14 let ve vězení s ostrahou odsoudil krajský soud v Hradci Králové Renatu Kubátovou, která podle spisu porodila loni v červnu dítě do záchodové mísy, kde se utopilo. Mrtvé tělíčko pak měla spálit v krbu. Soud jí uložil trest mírně pod spodní hranicí zákonné sazby, protože její ovládací schopnosti byly snížené, nevšak zcela vymizelé. Kubátová se proti rozsudku odvolala.